Ahoj, vítám vás všechny u dnešního videa. Dneska tady pro vás mám neoblíbence, a to za srpen 2020. Já jsem teď měla trošičku neplánovanou odmlku od videí, ale bohužel jsem se k ním v posledních 14 dnech nedostala. Takže je čas ještě dohnat resty za srpen. No a začneme neoblíbencema, a to kosmetikou a samozřejmě i dalšíma kategoriema. Začnu jako vždy kosmetikou. Říkala jsem si, že když už máme tu půlku září, tak vynechám takový ty úplně typické letní záležitosti, ale jeden kousek vám ukázat musím, protože ten trošičku změnil vnímání tohoto typu produktu u mě. A jedná se o fixační spray Matte Finish od NYXu. Já jsem dřív měla asi nějaký 2-3 fixační spreje a přišlo mě, že nikdy žádný nic nedělal. Je fakt, že to byly takový ty levnější drogérkový záležitosti, ale používala jsem to spíš jen tak jako na osvěžení, žádné fixace jsem si nevšimla, nic jsem nezaznamenala. Takže se přiznám, že ani do tohohle se mě úplně nechtělo a hrozně dlouho jsem to jako oddalovala. Vždycky jsem si říkala, jo, tak při příštím líčení a bude vhodnější příležitost a tak dál. Ale když začaly být teďka ty vedra, tak jsem si říkala, že vhodnější čas asi nebude a je potřeba to vyzkoušet. No a když jsem to zkusila, tak jsem docela zůstala zírat, protože tohle je fakt strašně příjemný. První věc, co se mě na tom líbí, je už ta střička, ten rozptyl a celkově ta intenzita té střičky. Druhá věc, co se mně hodně líbí a co je právě asi to, co je na tom úžasný, je fakt, že když jsem použila cokoliv dřív, tak jsem měla pocit, kdybych se na oči stříkala vodu, která se mě tam jakoby v těch kapkách ještě rozpije a ten make-up mě spíš jako rozpustí a spíš se rozteče. Tohleto to nedělá, tohleto prostě nastříkám na obličej a já v tu chvíli cítím, že se to chytne, přichytí a fixuje, že to fakt jakoby ty kapky v té podobě, v jaké to na obličej nastříkám, tak drží, že se jakoby dál nerozpíjej a nebudou tam prostě dělat žádnou neplechu. Jako bonus je fakt, že to opravdu matuje, je to moc příjemný, v kombinaci s pudrem mám vystarán fakt na celý den a ještě v kombinaci teda s oblíbeným pudrovým krémem od Rioru. Takže tohle je takový moje skvělá čtveřice, kdy použiju pudrový krém, make-up můj oblíbený, trošičku pudru, aspoň minimálně na tu T-zónu a na to tohleto, a i v těch nejteplejších dnech jsem měla vystaráno. Dneska to mám všechno na obličeji taky. Mám tady asi 35 stupňů, protože mám v okna, jako fakt mi sem paří sluníčko prostě celý den jako v oknama. Mám navíc zavřený v okna, abych jako přehlušila hluk zvenku, a nebo neměla tady žádný hluk, tak. A jako natáčím už asi hodinu a i tak furt si myslím, že je docela dobrý, mám full face a necítím se úplně rozteklá, takže tohle to fakt funguje, mně se to hrozně zamlouvá a omlouvám se tímto fixačním sprayům, protože opravdu existují i takový, který fungují. Když už jsem u té dekorativky, tak tu mám i samozřejmě jednu paletku, nesmí chybět, protože víte, že jsem teď paletkový maniak. A mojí oblíbenou v srpnu byla tato od I Heart Revolution, která se jmenuje One True Love. Já jsem vám ji ukazovala už v minulých novinkách, nebo možná dokonce v předminulých, to už ani nevím. A já tu paletku fakt úplně jako miluju, používala jsem ji více jak 14 dní denodenně. A kdybych neměla na testování a na zkoušení dalších asi 10 paletek, tak ji používám v klidu dál. Jak můžete vidět, má tam 9 stínů, 3 jsou matný a 6 je třpitivých. A i když je tam prostě 6 takových jako monotónních stínů, tak pak se s tím dá kouzlit. Dá se s tím udělat jako zlatavý líčení, růžový líčení, fialkový líčení i líčení do hněda, co budete chtít. Fakt je to úplně skvělá paletka, bombasticky složená, ty stíny jsou krásně pigmentovaný, neopadávají, drží na oku celý den bez problémů, skvěle se s nima pracuje. Za mě úžasná paletka, o tom obalu ani nemluvím, ten nás doma zabaví úplně všechny, přeze mě až po dítě, takže s tímhletím si doma vyhrajeme všichni. Kdyby se vám líbila, tak na XO ji seženete kolem 250 korun, jsem koukala, a já jsem ji zahlídla i ve výprodeji na El Nino za pouhých 132 korun, takže pokud by vás zaujala, tak mrkněte, jestli ji tam ještě seženete. Pak tu mám jeden takový staronový objev, a to je suchý univerzální olej od NYXe. Já už jsem ho měla asi ve dvou baleních, pak tady mám ještě jedno malinký, měla jsem tu klasickou olivovou verzi a teď tu mám tuhletu verzi Floral. Ta je parfumovanější, silnější, je to květinová vůně, ale taková poměrně dost těžká. A ve mně tato vůně úplně vyvolává vzpomínky, protože já mám tuhle tu vůni, nevím proč, jo. Nespomenu si, kdo ji používal nebo v jaký jako
jako kombinaci jsem nikdy zaznamenala, ale já prostě v tom vidím léta a časy strávený s dědou a s babičkou na chalupě. Fakt nevím proč, ale jako já s tím mám prostě fakt spojený dětství, takže si to teď nadmíru užívám, protože teďka jako dětství už mám docela dlouho za sebou. A tenhle ten olej je super, je opravdu suchý, stačí ho strašně malý množství, já už ho používám někdy od půlky srpna a jak můžete vidět, tak mám úbytek úplně minimální a to jsem ho několikrát používala fakt jako místo krémů na celé tělo a tak dále, i na vlasy, na obličeji se přiznám, že ho moc nedávám. Ale fakt je super, krásně voní, ta vůně je hodně silná a intenzivní. V těch teplejších dnech jsem ji používala i místo parfému, protože mi parfém přišel hrozně těžký, tak jsem jako po výstřihu lehce rozmazala tenhle ten olej a ta vůně se fakt uvolňovala tak hezky příjemně po celý den, že to bylo i místo parfému. Takže za mě úplně skvělý kousek a já tyhle ty oleje od Nuxe fakt miluju. Seženete buď v lékárnách, anebo opět na El Niño, kde si myslím, že je i za trošičku lepší cenu. Moc příjemným překvapením jsou pro mě Oil Body Wash sprchové gely od Dove z řady Powered by Plants, která se nově objevila někdy začátkem léta nebo koncem jara. A jako ono to vypadalo tak všelijak, ono je to takový docela jako tekutý, tak jsem si říkala, že to bude hnedka pryč. Ale opak je pravdu. Tenhle ten sprcháč, budeme tomu říkat sprcháč, protože on to jako sprchový olej vyloženě není. Spíš to má takovou, bych řekla, hodně tekutou gelovou texturu. Nebo spíš je to gel, takový hodně tekutej, až jakoby jako mazlavej, nebo jako fakt jako zajímavý textury, která se hrozně skvěle roztírá. Stačí ho díky tomu hrozně málo, fakt jako přetřete nohy a jste umytý, hrozně rychle tady opláchnout, zůstanete krásně provoněný a i lehce jakoby vyživený. Ale není to prostě žádný sprchový olej, je to fakt furt prostě sprcháč, akorát takový trošičku tekutější a hrozně příjemný. Mám tady variantu eukalyptus a ginger, ta eukalyptus byla teďka v létě úplně skvěle osvěžující, takže tu jsem používala v těch nejteplejších dnech. A naopak, když bylo třeba trošičku chladnic nebo pršelo, bylo ošklivě, tak jsem používala tuhletu zázvorovou, která tak jako lehce zahřeje, spíš pro ty studenější dny. Sprcháče super, vydrží mega mega dlouho, já je tady mám už asi od půlky července, fakt jako července. A to se mně nestalo, ani nepamatuju, že bych tady měla sprcháč díl než 2 měsíce. Takže za mě úplně super a fakt jsem si je hodně oblíbila, hodně mě baví. No a poslední kousek se určitě zařadí mezi top za rok 2020 a je to peeling na vlasy od Yves Rocher. Jako říkala jsem si peeling na vlasy, nevím, co si pod tím představit úplně, ale on je to opravdu klasický peeling a v podstatě udělá to samý, co peeling na tělo nebo na obličej, to znamená, zbaví vás nečistot na celém těle, respektive tenhle ne na těle, ale na vlasech, zbaví vás nečistot. A fakt úplně dokonale, protože já, když jsem tím umyla vlasy, tak jsem měla tak nádherný ty vlasy, že jsem je v životě takhle nezažila, ani když jsem šla od kadeřnice. Ty vlasy byly nádherně lesklý, dokonale jemný, úplně krásně, jako fakt ňuňavý na dotek i na pohled, lehoučký. No, opravdu jsem takovýhle vlasy ještě nezažila, takže pokud potřebujete třeba dostat z vlasů nějaký zbytky nějakých stylingových přípravků nebo používáte víc suchý šampony a takhle, tak doporučuju tenhle ten peeling jednou za čas ho použít, protože ty vlasy fakt znovu ožijou. Úplně luxusní, já jsem měla tuhletu 35 ml sašetku, ale určitě si budu kupovat velký balení, mám ho v Merku a možná ještě tenhle ten měsíc stihnu objednat. Za mě úplně super věc a doporučuju všema 10. No, ať sehneme od kosmetiky, tak co se týče filmu, tam se přiznám, že byl srpen takový docela hluchej a v podstatě kromě věcí, co dávali v televizi, tak jsem na nic moc nekoukala. Co se týče filmu, tak jsem viděla nový jenom ty nejnovější filmy, co dávali se superhrdinama, to bylo na Nově, my jsme měli každý týden nějaký. A viděla jsem poprvé Kapitán Amerika občanská válka, Thor Ragnarok a první jsem viděla i Doktora Strange. A já se přiznám, že mě ani jeden nebavil. Jako
Ten Kapitán Amerika, občanská válka, ještě jako budíš, protože tam se objevovali tak nějak všichni a byly tam docela vtipný záseky. Ten Thor má taky ještě sem tam vtipný záseky, ale tenhle ten díl už mě přišel takový hrozně jako zmatený, že mě to jako fakt nezaujalo. A Doktor Strange to byla jako fakt úplně strange, to byla divnost všech divností, to jsem jako nepochopila už absolutně vůbec. Takže se přiznám, že jako čím vyšší číslo dílu, tím to jako za mě úplně ztrácí na kvalitách, takže tam teďka jinak nic jiného jsem neviděla. Co se týče seriálu, tak opět furt koukáme s manželem na Dextra, tam už se teda blížíme do finiše a jsme asi v půlce sedmé řady, tam jsme s tím docela hnuli. Pak já koukám furt na Holky za mřížemi, ale já s Orange is the New Black, tam jsem skončila teďka u druhé série, to taky úplně nestíhám. Ale na co opět koukám a co mi začalo a díky bohu za to a svět se tím vrátil zase do starých kolejí, je Ulice. Já když jsem viděla, že mají ukázky na to, že od půlky srpna nebo ke konci srpna začínají zase dávat Ulici, tak já byla úplně na vrcholu blaha, protože já jako jsem vůbec netušila, co to pro mě znamená, ale pro mě opravdu Ulice znamená, že svět je zase v pořádku a jako já mám jak trávit každý den všední večery nebo podvečery. Díky bohu to dávají fakt v době, kdy my už jsme doma s prckem, kdy už se jako většinou večeří a pak se meje a tak dále, takže jako mám čas se na to dívat a zbožňuju Ulici. Fakt zbožňuju, úplně to, co se tam děje teďka, žeru, takže svět je zase v pořádku a já mám svoji Ulici. No a kromě toho koukám na nově teda ještě na Odložený případy, protože to je jeden z top seriálů za mě ze všech, co jsem kdy viděla. Zbožňuju je, znám jich většinu už úplně nazpaměť, já vidím prvních fakt jako 5 vteřin a já už vím, co se tam bude dít a kdo vraždil většinou, ale nemůžu si pomoct, furt na tom musím koukat. Jako Odložený případy jsou moje největší srdcovka, takže když stíhám, tak koukám i na ně. Co se týče knížek, tak tam jsem stihla v srpnu fakt jenom 2, protože přiznávám, že už jako úplně nedávám číst tolik, co jsem četla. Mám tady 2, i když teda docela silný. Jedna z nich je Davidovy hvězdy od Kristiny Olsonovy, což je severská krimi. Bavila mě, líbila se mi, jediné, co mi na tom vadilo, bylo větší množství postav. Tady v tom se jako kříží několik rovin vyšetřování, pak tam je ten zločinec a tak dále a má to poměrně krátké kapitoly. Takže já, než jsem se dostala do toho, kdo vypráví tu kapitolu, tak skončila a už zase byla další a tam už zase bylo o někom jiným. Takže tam mě to trošičku trvalo, ale jinak jako zápletka se mě líbila. No a druhá knížka je od Franka Tillieze a jmenuje se Strach. To je velmi dobře hodnocená knížka, ale já se přiznám, že jako úplně nadšení nezdílím. Ta zápletka a ten kriminální příběh je jako fakt top, jo. To je nejlepší, co jsem asi pomalu někde viděla. Hodně morbidní, fakt jakože úplně brutálně, ale mě to nevadí, já jako jsem v tomhle tom trošku taková ujetá. A bavilo mě to se mě hrozně líbilo. Jenomže opět, několik rovin vyšetřování, hodně vyšetřovatelů, několik pachatelů. A teď, jak se to tam všechno kloubí, tak je toho moc. A já, jelikož jsem neměla možnost se do toho fakt začíst a číst, a četla jsem to jako po troškách, tak mě vždycky hrozně trvalo se do toho dostat. Takže jsem se to jako úplně neužila a přišlo mě to takový jako zdlouhavý a jako, jak už jsem kolikrát byla i taková unavená, tak se mi to zbytečně táhlo, takže jsem z toho úplně učarovaná nebyla. Ale ta zápletka jako taková a ten kriminální příběh je určitě jako pecka a to mě zaujalo hodně. Jdeme na poslední kategorii, to jsou vosky a svíčky. Prvně 2 vosky od Marty, který mě zaujalo. Jeden z nich je sladká vůně medulienka, které, jak hádáte správně podle názvu, tak je vůně medu, ale moc příjemná, fakt hodně sladká, ale krásně vonavá a hodně intenzivní. A druhá pro mě byla příjemným překvapením a to je mandarinka a šafrán. Já totiž fakt nemám ráda vůni mandarinky. Já jako u mě doma mandarinku vůni nenajdete v ničem a já si ji vyhýbám. Ale s tím šafránem, v této variantě a s dalším kořením byla fakt jako taková trochu těžší a šmrnclá, že se mě hodně líbila. Navíc byla intenzivní, 3 kostičky vydržely asi 8 vosků, což je hodně. A jako fakt se hezky rozlinula a byla to docela pecka. Takže to za sebe můžu taky pochválit. No a nejnovějším objevem je pro mě aromadifuzer. Já jsem o něm přemýšlela už hrozně dlouho, ale nikdy jsem si ho jako nekoupila a teď jsem ho od ségry dostala v půlce srpna k svátku, takže od té doby si užívám ještě aromadifuzér.
Šla jsem si koupit tenhle ten eterický olej od Profissima do DMK s vůní vanilky, který stojí asi 35 korun. Ale za ty peníze je strašně super. Já mám ráda vůni vanilky, takže tohle mě vyhovuje. Ta vůně je intenzivní, ale zároveň ne jako nějak vlezlá. A ten aromadifuzer je super v tom, že jako příjemně jako ten vzduch mě přijde, že i pročistí, líbí se mi i ten zvuk, jak to vydává tu páru. A třetí věc, že tu vůni jako fakt vypouští pořád ve stejné intenzitě, takže jako to není jako u vosku, že zapálíte svíčku a jakmile se rozpustí, je to mega pecka, ale tady to prostě a postupně to ubývá. Tady naopak furt jako ve stejné intenzitě, jak dlouho chcete, si užíváte stejnou vůni. Takže to se mě na aromadifuzéru hrozně líbí a fakt si to užívám a tenhle ten eterický olej je za mě super. Profissimo má těch olejů spoustu. Mají tuším ještě nějaký eukalyptus, citronovou trávu, levanduly a tak dále, takže určitě na ně mrkněte, stojí pár kaček a za mě jako obstojný oleje. Tak a to je pro to video všechno, takže mě dolů do komentářů určitě dejte vědět, jestli jste něco z toho zkoušeli, jestli něco z toho máte taky rádi, co zaujalo a co máte rádi v poslední době vy, no a já se na vás budu těšit někdy příště, takže se mějte krásně, uživejte si babího léta a brzy na viděnou. Čau, čau.